Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska tady po opravdu hrozně dlouhé době nejsem sám. Zkus si to. Pardon. Děkuju. Dneska jsem tady s Petráčkem. Petráčku, ahoj. Tyjo, já nechci říkat na lidi zdárek párek, když mě někdo vítá. To je takový fakt už uchylný. No tak, tak to řekni ty uchyláku. Zdárek párek, kuličky. Minulý video se vám líbilo hrozně moc. Pokud byste chtěli další videa s Petráčkem, další videa, ve kterých nebudu sám. Chci 10 000 lajků pod tohle video. Teď hned. Tak mě rozhodně nezapomeňte podpořit lajkem, můžete mi přihlásit odběr a mě taky, tak ho můžete dát i Petráčkovi. A pokud opravdu chcete, pokud chcete být jo dobří dneska, tak si můžete zakoupit můj merch, který najdete pod první odkazu, nebo tady, tady nahoře na kartě, tak. Dneska jsme si pro vás připravili duo showdown, s tím, že si budeme vybírat brawlery, tomu druhýmu vybereme brawlera. Mohli bychom se dohodnout, že třeba vykřikneme oba v jednu chvíli tomu druhýmu brawlera a prostě se nějak sejdeme, uděláme takovýhle úplně nejvíc jo, random duo. 3, 2, 1. Daryl! No. Co jsi řekl? Daryl jsem řekl. Neměl jsi tohle vymyšlený předem. Tohle fakt, to není domluvený, on je prostě... Co já? Tak znova, jo? No, tak znova. 3, 2, 1. Bro. Karl! Jsi svině. V shopu je čestka. Teď by mi mohla Ježiš padnout mě. Legendárka na video hezky. A dáš už ready, nebo jako budem se tady ještě dlouho plácat? Vždyť já to tam na celou dobu, ty jsi to musel. Ne, já jsem měl rady celou dobu, čekal jsem na tebe. Ne, já nejsem se mnou tam natočený. Karla jsem nehrál tak dlouho. Počkej, já jsem spíš na dálku, že jo, tak já budu takhle daleko. Budu docela tankovat teďka. No, spíš ty budeš tank, no. Nejvíc třeba cením Brawl Stars, že se dneska nesekají zrovna, když točíme spolu. Víš, že no, jsem bebina? Teď jsem řekl, že točím tak na tu jsme docela rozpustili, no. Já ji nabíhám, jo, já jsem ze spoda. Do mě jde ještě bibina, já jsem dead, asi. Ne, počkej. Jo, ona mě knockbackla do toho, no. Ne. Zabij ho! Nekecej! Tak to jsi neudělal. Počkej, 5 vteřin, uteč, 5 vteřin ještě. Počkej, ty jsi můj teammate, abych tě mohl chránit. Já jsem si vody úplně dopryč, já jsem v pohodě. Uchu, tady se rozpustil tým. Máme robota! Nice. To se nestalo. Já jsem fightil s Coltem, jemu bylo asi 300 HP a na tom místě by leželo asi tak 10 power cubů. No, naběhni. Počkej, ale já jsem dead, já jsem... Počkej, kde vzal 18 parukybů ten blbeče? Netuším, co se mu tam právě povedlo udělat, ale... První hra je jako druhý místo, no... Já mám 4 mohlo to být pohár, horší. Plus, no, dobrý. Já taky. Já tak teď tentokrát to budeme brát trošku vážně a dáme si nějaký fakt jako fajn brawlery, jo? Tak to jsem zvedal, koho mi dáš. Víš, koho mám na maxu? Nevím vůbec nic o tvých brawlerech. Vůbec, nesleduju tvoje videa. Tak 3, 2, 1, Poco. Nita. Okay. Může být, tu mám na sedmičce. Počkej, kolik máš legend? 0. No kolik počkej, až otevřu těch 1500 boxů, to možná získám jo, všechno. Mně nedošlo, že tam máš těch 1500 boxů, tak to je v háji. Já jsem dostal dvakrát po sobě úplně maximální. Ale, ogíšek nám tady chcípne. On se nesmí, ty svině. Mám kucí dát kaktus. Proti tobě normálně 1v1, kdyby to šlo. Já taky už dlouho, já jenom čekám, až to přidaj, neboj se. On je sama? Já jsem hrozně low, já jako nevím, kde má teammate, no, jestli tady nás za chvíli od někač skočí, ale no, už jsi dostal blízko. Paráda. Nebo ne? Ona odletěla? Počkej, jsou tu druhá? Pojď rychlekem, tady je spousta gemů, kámo, tady je spousta gemů a ještě dole jsou. Taky seber, protože... Další roboty u nás, jo? Další roboty u nás. Robota stahuju na sebe, myslím si, že ho dáme úplně v pohodě. Kámo. Ne, já mám Leona v zádech, kámo. Sandwich, kámo, sandwich. Co je? Nekecej, kámo, počkej. Nekecej. Počkej, počkej, to není konec, hochu, to není konec. Ogi, tak nejde. Já už, že jsem tady položil mobil a čus. Ogi tě teďka kryje, Ogi no, to vidí. Tak teď bych byl dead jak svině. Tak ty jsou levý, kámo, no tak. A ta tak Piper byla levá. Ty jsou úplně levý. Teď už bychom mohli začít trošku hrát normálně, jo? Tak se třeba jo. Dohodneme. Sestavíme si nějaký normálně fungující tým třeba, ať to někam dotáhneme. No já si vezmu šelenu. Ty máš na šeleně ten jo? Jo, Star už Power. Ten novej no. A já tak si vezmu Colta. Colta miluju, to je skvělý brawler. Myslím si, že teďka už tvoříme opravdu kvalitní tým. Teď ještě tak hrát. hele, koukej jo, teďka jak jsou tady dva za sebou. Ne, oni mi. Jo, nahráli mi. Já se ti přiznám, to je poprvé, co hraju proti Tykovi. Fakt? No tak to. To si nehrál úplně na začátku, když vyšel. Já vím, když to tam bylo jak druhá světová, já jsem viděl nějaký mýmy. Hele, ale on tam zebnul. Někdo mu tam. Ty vole, už chápu, proč zebnul, ale já jsem je tak nahitoval. Já taky! V téhle sestavě chci ještě jednu a budeme opatrnější. A. -4 pohárky, ty jsi to zakřik. No,
Minus 5, no, ještě lepší, jsme na začátku. Kde seš, ty seš nahoře, jo? Jo, já tu hraju 1v1. Tady byl teďka tým, byli hrozně low. Týpek se jmenuje Lama YouTube, myslíš, že je to Čech? No, nezní to nějak jako zahraničí. Proč si chcípl? Ten Jean mě ale docela jako tady naloží, hele, se bojím. Já se skládám tady takhle dolů. Ten Colt o mě neví, víš. A teďka dostal od té turety, ale ho netrefím. Robot umřel a tady je Brock, má 12, jo? Dobrý, je dead. Brock je dead. A já tu bojuju s Bulem, který má 0. Hej, oni jsou tady tak strašně... On se na mě spawnul, robot! Nekecej. A já jsem ho distraktnul svojí turetou. A pořád zbývají 3 týmy, dobrý, už zbývá jenom 2 týmy, tak jsme druhý. No, už, nice. Už to balím, hochu. Jen běž pryč. Dobrý, no. Tak a to byla další hra. Teď bych změnil sestavu. Ten Bandy 8 je fakt super, víš, co to dělá. Jo, vím, co to dělá. Když to máš našeli pod 40% života, tak se instantně doplní život na 100%. Tak to je mega hustý, to jsem už zkoušel a jakože... Já tomu věřím, to musí být úplně pecička, opravdu největší. A ty nevidíš ten bar, jak se mi třetí? No vlastně ty nevidíš, nevidím, nevidím. Nevidím ani střely, což jako je škoda, že to nevidím, když jsem teammate, že jo. Bule? Hele, ale já jsem ho tady perfektně trepnu. Nice, pohoda. Yes, dobrý. Ale počkej, co ty česky každý tam? Si pral jednoho. Mám tam jít? Běž tam. Ne, já to nedávám. Ne. Už ne, už je pozdě. Už je pozdě. To bys to musel rozstřílet, no. Kdybys měl teďka... Počkej, tak to rozstřel tu super abilitkou, to se vyplatilo. No to mě vůbec nejsem napadlo. Já genius. Mě to vůbec teď nenapadlo. To se vyplatilo, no, protože jako dva poroky bys dělají fakt hodně. Ale ještě mám robota, nikde nikdo. No to si piš. Počkej, což je showdown? No, máme jich 9, jo? Jo, tak se tady schováme, budeme... OK, tak počkáme. Kempeři, jo, já mám a pak super. Hele, nahoře jdou, vpravo nahoře. Bull a Shelly. Tak pojď, hoď. Počkej. Počkej. Jo, máme jí, je úplně uprostřed. To jak? Co? Počkej, on má super. To směl jít úplně. No, jo, oběhl se hezky. 7 vteřin, seber to. Kámo, seber to, to ti teďka přidá tolik. Yes, pojď, 17 power cube. To je brutální. Hele, proč jde robot po nás? To je svině. Ale vezmeme si ty 3 power cube, nám to nevadí, my ho zničíme úplně hned. No teda ty ho zničíš hned, já jsem zapomněl, že já mám jenom no, jeden já ten. Pak nebudu mít náboje. Já jsem zapomněl, že mám jenom jeden power cube, já jsem si to neuvědomil. Ježiši, já si... jsem tady, tak jsem zpátky, já si vezmu tu šilinu, nebo spíš ona si vezme mě. Počkej. Kámo, cítím se jako kdybych byl součástí tohle z toho týmu konečně. To byla náhoda, že jsem přežil, kámo. To docela jo, já vůbec nevím, co jsem tam dělal. Tak dáme poslední hru. Asi. A tentokrát dáme podle... Tak dáme od nejmíň pohárku. To bude hodně zajímavý. Tak to mi je asi jasný, to bude... To bude... Mám power 3 Gina. Power 3 a rank 3 Gina a ty máš tyka. Tak jo. Tak jo. Tak jo, aspoň to bude nějakým způsobem zajímavý. Takže tady máme poslední hru. To bylo nějaký jako preventivní, jo? To, co jsi tady hodil, nebo se mě snaží zabít, nebo co si potím no, představit? No, jenom vůbec zkouším, co umí, jo? Já jsem moc taky ne. Jo, jasně, v pohodě, tak jo. A spíš se budu držet dál, protože mám fakt málo životu, jo? Má nejméně životu. No, jakoby to, a to už je power 2, jo? To je power 2 to moje, jo? Má 2700 životů, ještě s jedním power. Já se tady hraju s robotem asi nahoněnou, nebo jako no, nerozumím tak tomu. Ale moc mi nepomáháš teda. Ale jo, my ho zvládneme, když si ho naženem tady. Hazí to hodně před něj. Aha, tak já jsem ho dělal, já jsem ho tady musel oběhnout. Krásný, no. Ten tyk mě zabije. No. Ten enemy tyk mě zabije. Ne, dobrý, furt žiju. Tak to k mému překvapení. Počkej. A už jsme ve druhý světový, nebo spíš ve třetí už. Naštěstí jsem se orientoval podle... Ty ta hlava! To je svině. Naštěstí jsem se orientoval podle barviček těch min a dohledal jsem modrý. A k těm jsem běžel, takže jsem přežil tu druhou světovou, jo. Protože mám toho... Ty vole, koukej, já jsem mu zničil tu super abilitku tím džínem tak strašně jednoduše. Hej, on je hrozně low. To je taky nějaký docela jako lopaťák. Hlavně já s tím džínem to mám fakt snadný. Kolikrát zapomínám, jak úžasný range mám tady. Ten je dead, hele. Boom, čau. Čum, hele, ale já jsem dodělal druhý. Nevím, co se snažil. Ten jich má 8 na toho bacha, ale my máme 7 teďka. Tady vidím 2. Tvoje, tak jdu k ním. Parádní. Já máme oba po 7. To je dobrý. Tohle je hodně dobrá hra. Zatím. Počkej, napravo. Tak ten to vůbec nečekal. Hele, já si ho přitáhnu, pojď. Sleduj. Ne! Sleduju! Ne! Ty jsi dobrý hráč, Ogi! Já jsem říkal, že jsem dobrý hráč. A bacha! Zničil. No, jo, zničil jsem jí. Dobrý. Potahej to, dělej, zachraň to. To je tvoje jediná mise. A robotova taky. Ty vole. Ne! To se tápe, to jsi neudělal. To, jak ne. To? Proboha. To bylo hodně těsný. Počkej, ono ale zachránila ta hlava. Ta super abilitka je nepředvídatelná, protože ta hlava si fakt vždycky najde cestu k tobě. To je úplně hnusný.
Tak jako tak dnešním videu výhry docela převládaly a já jsem hrozně rád, že se Petráček zúčastnil. Dnešního videa bych ti chtěl za to moc poděkovat. Na mém kanále bude taky videjko s Ogim, bude to vlastně jakoby pokračování, takže se tam přesně můžete ještě kouknout. Pokud Petráček stihne vydat to video, tak ho najdete tady nahoře na kartě, pokud ne, tak ho dodám dolů do popisku, anebo se tady prostě to video objeví později. Jsem spocený jako prase, protože sakra globální oteplování zase zasáhlo Česko, jak tak koukám, a je to pěkně hnusný. Pokud se vám dnešní video líbilo, byl bych hrozně moc rád, pokud byste ho ohodnotili lajkem, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte, můžete si koupit můj merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj. Já tady mávám do kamery, já jsem fakt kreten už. Já jsem tak zvyklý. Zdárek, párek. Jseš teplouš, tyhle. Čau.